Homíko, zdraví Smejkta a vás vítám u našeho dalšího let's play z nově započeté, nebo dalšího, teda prvního let's play z nově započeté série Gas ze hry Gas Gazardus. Je to teda závodní hra a chtěl bych z vás jenom na začátek upozornit, že toto vlastně máte i takový first feeling ode mě, protože já tuto hru hraju poprvé v životě, nikdy předtím jsem ji nehrál. Takže je to takový i first feeling, jak říkám, a já doufám, že mi to tak nějak půjde a doufám, že mě dobře uslyšíte. Je přestáhne... I... aha... Nevím. Jo, protože já jsem totiž to už předtím zkoušel, akorát... Já jsem došel sem a pak se mi to vyplo. Z neznámých mě důvodů. Takže dáme continue rovnou. A dáme battle race, nebo dáme classic race. A uvidíme, jak nám to půjde. If you get stuck. Hit the reset button. OK. Reset button, nevím co je, to je asi R-ko. Na tady mám napsáno Fire S, Fire Reverse X, Throttle Up. Throttle? To je jakože asi ten plyn. Jo, race, jakože info je tap. Tuším teda Power Up je A a Nitro je D. OK, tak jo. Čeká, tak... Tak jedem nebo jak? Jo, v pohodě. Akorát počkat, omlouvám se. Mě se to řídí. Počkat. Kde to je? Controls, tady. Mně se to nedá změnit. Dobrý, kašlu na to. Nebudu to měnit, normálně takhle jedeme. Hele, slapice. Roadkill bonus. Jamen. A to je docela na nic, jak je, ale je to libový a neseká se mi to, mám to všechno na ultra, to nevím, jestli už jsem říkal, ale mám to všechno na ultra a neseká se mi to, takže pecička, za to jsem rád. Jde vidět, že AMDčka nesklamali. Aha. To jsem mohl možná použít, tyjo, handbrake. Ne, já jsem idiot, co jsem to udělal? Ale ne. Ale no tak, já jdu od začátku skoro. Ne. Musím se do toho ještě pořádně dostat, protože jak říkám, toto je takový first feeling, takže... Protože tuto hru hraju poprvé... O, Nitro! To jsem vlastně použít i předtím, co? Asi koukám. A čo? Je po tobě, kámo. Jseš mrtev. Teda skoro. Tak, v pohodě. Co to je? Fire S. Nefunguje. To bylo asi jenom něco jinýho, než co jsem si myslel, že to je. Nevím, kde mám, jo, tam mám, vpravo dole mám Nitro, už to vidím. A kolik je kol? 1 ze 6? Seriously? Mňau. Tak to je pecka, no, 1 ze 6, kámo, tak to bude jezdit hodně dlouho. Tak možná budou z party z této hry delší. Já nevím, jak mě slyší to, možná proto řvu, já nevím, jestli řvu, nebo jak vám to přijde. Ale možná budou party z této hry delší, protože jak tak koukám, tak to má 6 kol a já jedu teď první, což je pecička. Fulzovka, samozřejmě. Oh, libově. Oh, ty kámo. A já jsem pátý. Nebo já nevím, kolik nás je tady na trati. To nevidím. Já to nemůžu spočítat. To je jedno. Teď to neřeš, Mikey, to. Teď to neřeš. Landmine bonus? Co to je? Nejde, nevím, že tam byly rakety. Dobrý, teď jdeme. Ne. Oh fuck. On mě předjel. Tak to vůbec, kámo, to si nemáš co dovolovat, mě předjíždět, takže... Majsa. Já končím. Dohaje. Tak to jsem trošku nezvlád, kámo. Trošku víc. No, tak to bude zajímavé. Možná, že bych... Ne, nedám restart. Jo, dám restart. Dáme restart, aspoň jsem se do toho dostal trošku. Teda, mi to tak přijde. Takže dáme restart a uvidíme, jak se nám bude dařit. Zatím se nám to neseká, což je určitě velmi dobrá zpráva. A jsem za to rád. Možná... Já si ty zvuky dám ještě míň. A potom, když tak na začátku příštího dílu si... takže options... Sound... Ten zvuk si takhle nechám. Dám to na 45.
A když tak na začátku nebo takhle, vlastně já po tomhle asi budu hned nahrávat druhý díl, takže na začátku příštího dílu vám když tak řeknu, jestli jsem to dal mý, nebo jsem si to takhle nechal, hele, slípka. Nemůžu ještě mít to, jasně, to je asi za nějaké budoucí, fajné. Tak jo, jedeme. Tak, dobré, začínáme líp než předešlém kola, v předešlém závodě. Jsi tam trošku jiná sluchátka? Tak, takhle to OK. Tak uvidíme, jak mě bude slyšet. Když tak prostě na začátku příštího dílu vám řeknu, jestli jsem se to zaslabil nebo zesílil. Nebo prostě, já se kouknu, potom co donahraju tento díl, tak se kouknu, kámo ne! Já se zkoukám na to, jak dlouho nahráváme, kámo, takový smyk trošku. Co jsem to chtěl říct? Jo, já potom to budu nahrávat i asi druhý díl, takže se kouknu rovnou, jestli je mě dobře slyšet i v těchto fuzgách podmínkách, nebo nevím jak to říct. Prostě i v této hlasitosti zvuku, tak uvidím, jak mě bude slyšet. Jo, a koukám, že tady už někdo střílí, což je pro nás špatná zpráva, protože my zatím nemáme žádné zbraně. Teď mi došlo, že tam je raketa. Dobrý no, money bonus, kámo. Což je modrá, nic nevidím, už zase jo, kacička. A oni mi přejeli asi slípky, jak to koukám. A já jedu necelých 150 km v hodině, což je docela málo, když přijde. Nevím. Wow, man, v klidu. Oh, trošku jsem to minul těsně, ale v pohodě. Tyjo, ale jede mi to na 40 fps, jak ukázka vám klidně řeknu, za to se fakt nestydím. Čekat, nitro je Dčko v pohodě, paru je Ačko, to nevím co je. To nevím co je power up. No to je jakože, power up to je jakože síla navíc, já nevím jak to rychle přesně přeložit, ale nechci střílet. Nechci? Tak nechci navíc. Jasně, chápu. Dělejte nitro, já nemám nitro, fakt. Já tady si vezmu tyto. V pohodě, mám je. Tak. V pohodě. Tak, a teď to nějak musím vychytat. Jo. Jo, když tak můžete vidět, tak mám profil Mikeyta. Haha, můžete vidět na SPZC. Na poznávací značce můžete vidět. Ty krása. Můžete vidět, tam mám Mikeyta napsáno, nemám tam žádný číslo. Pěkně větší trapáče. Prostě tam mám Mikeyto. Dohajně. Tak ještě abych tam měl něco jiného, že ještě abych tam měl třeba se něček dráskl. Podle mě fakt něček jde. Uaj, money bonus spadne. Dobrý, jedem třetí kolo ze šesti. Tak to snad nějak zvládneme, uvidíme. Zatím dělám, co se dá a nechci říkat nic, že se mi daří nebo nedaří. Jedeme se teď. No teď jsem udal možná navrch trošku. Jo, protože jsem poslední, aha, byl předposlední. Tak to je pecička. To je moc velká pecička, no, tak to je úžasné. A slípka. Tak, pojď, drž se při kraji, Michael. Sakra! Oh man. Sakra, mně nefunguje fire. Jo, počkat. X-ko a S-ko. X-ko a S-ko, to je fire. To je, fire co? Fire reverse, to nevím co je. A fire je FPS. OK, tak já budu používat oboje. Uvidíme, co se dá dělat. A uvidíme, jak na to půjde. Tak, tady trošku musíme do směku. Tak, v pohodě, v klidu. Tak, trošku tady přidáme. Dobré. Tím jsme se nevyboural, jen jsem zaklepat. Jo, já jsem nikdy nejel ještě tam tou zkratkou, to bylo možná rozumnější. Ty krása, tam jiná ne, jak to bylo. To jsem se vyhnul tak, jen tak. Tak to si to říkám, ne tak, ale jen tak. Tak, v pohodě. Jsme na čtvrtém místě. Not bad. Nech mi je. Chytí. Ahoj. Jsme na třetím místě. Best lap time. 58. 80. No. Hádám, že ten zvuk asi možná budu zesilovat, protože jak tak teď slyším, tak teď jsem ten zvuk trošičku zeslabil. Nebo možná teda, možná ne. Ale upřímně, abych řekl pravdu, tak já jsem zatím za tenhle závod nikdy nepoužil brzdu jako takovou. Jenom handbrake, že jo, ruční brzdu.
Nikdy jsem nepoužil zatím normální brzdu, takže... Hele, tady. Wow, do háje, tak to byl špatný nápad. To byl velmi špatný nápad, nebo ne? No, možná trošku, no, ano, no. Každopádně jsem na druhém místě. No, to je lepší. Ne, nespadnu papírek. Nespadnu papírek s tím, co dělá. Teda, co dělá, ne, co dělá, ale co dělá. Tak, počkat, v pohodě, tak. Teď se mi někdo přihlásil na Skypeu, když mi tam zašlo blikat. Kámo, a... To mě trošičku... nejistilo, ale jak to říci. No, když tak, když jste se ptali, tak hraju na Medium, tuším teda. Dával jsem to tam teda aspoň. Dával jsem tam Medium, tak uvidíme, jestli to tak je. Nebo není. Jo, tady musím trošičku... Tak, do breaku, v pohodě. Tak... Sakra! Ne, já jsem ho minul. Šestý kolo ze šesti. Šestý kolo ze šesti. Kámo ne. A rychle, pojď. Ne! Fuck, druhej! Bylo jak dlouho? To si děláte stranu, ne? Bylo nějakých 37 setin. To je úžasné. To je fakt úžasné. No a teď jsem ho předjel. To je fakt úžasné. Ach jo. No jeli jsme to 11 minut. Teda ne. Já nevím. To je jedno. Ach jo. You have unlocked following items. One track, one weapon, one engine and brigade. Takže, weapon. 700, já mám kolik. Aha, tak to si koupíme. Back. Potom zkusíme upgrades. Engine, jo. Yeah. Hell yeah, ale to stojí docela hodně. Tak brakes, se nic. Armor taky nic. Tires taky nic. Brakes, dobrý, tak asi si... Počkej, tak já si kouknu, co tam bylo ještě. Repair, no. Jo, tak to si upravím. Tak počkat, a teď zkusím... Depends, teď tady vlastně, jo, kolik stojí, já to už mám, jo, koukám, že už jí mám, v pohodě. Tak, počkat, tak engine a Dracol, to je asi, co to, it sucks and cools down the air for jo, lepší ovladatelnost, pokud jsem to dobře pochopil, já skoupím nitro, kámo, nitrogen, víš co. Kašlu na to a to si budu šetřit. Tak a dáme continue. Classic race, no, dáme... Knockout, co to je? To nevím. Dáme classic race. Ten jsem nejel. Anglo Jimbo Trail. To je ta mapa. Nebo ta trasa teda. Ježiš, pardon. Jsem se teď napil nějak. Bublinky pitomý. Tak počkat, tak já si ten papírek dám sem. A... Jo, šipkama řídím vlastně, takže já si ho dám na druhou stranu, klávesnice. Ne, pod šipky, ale dám si ho pod VASD. Protože to nepoužívám, tam je zase XX. Fuck man, tak já si ho dám na monitor. Takhle, pecička. Tak, aspoň to budu vidět. Tak, dobře, jedeme. Pojď. Haha. A zbraně? Jo, to mi asi jakože, tam budou asi nějaký bonusy, že mi to tam jako by nabídne ty zbraně. Fajne. Tak pojď. Jedeme. Upřímně fakt nevím, jak dlouho nahrávám, protože teď jsem trošičku zmatán. Protože já jsem ještě před tímto partem teda jsem vlastně nahrával jednou a to bylo to, že já jsem tam vlastně trošičku sfail, protože mě to nahlásil chybu po otevření upgrades, jo, takže trošičku fail. Takže proto tam byl takový ten jakože, že jestli chci vytvořit nový profil nebo nic takovýho. Tak proto, tak to se, že tak neděste, nebojte. Ale kámo, kam jedeš, se tě ptám. Jedeš domů. Jo, a já asi taky brzo. Pajsky. Pajska. Not bad. Aspoň jsem poslední. Poslední nějaký perinoid. Perinoid. Co to je? Nevím. Vůbec nevím, co to je za zbraň toto, ale...
Ale jak to koukám, tak ani nevím, jak to půjde. Tak já to zkusím držet, no. Co to dělá? Nevím, co to dělá. Počkej, tak takhle. Počkej, nevím, tak. Ne, tak já nevím. Nevím, co to dělá. To je špatné. Destruction bonus. Já jsem dostal destruction bonus. Tak fajn. Tak pojď. Oh man. Libově, vzal jsem tomu boje. Oil. Ha, oil. To se může rozlejvat. A já nevím, ne. To je špatné, já nevím, jak se to může dělat. Rozlejvat. Tak počkat, já to radši beru takhle oklikou, že jo? Protože jak to koukám, tak oni tam zají mini, což je docela špatné. A to já nemám rád. Mini já nemám rád. Dva. Penízky nepotřebuji, no, potřebuji trošku, ale co to je? Money bonus 200 pade. Kámo, tak to už asi bude trošičku znát. Ale přeci jen. Asi ne tolik. Sakra, já jsem zase předposlední. What the fuck? Já už nevím fakt, jak se používají ty zbraně. To je špatná. Wow! Aha, nás je tady 8, jo, tak jo, dobrý, tady. Nic, nevšimejte si toho, já jsem trošku mimo teď. No, teď už ne, ale předtím se to. No asi, když tak poskynu, jakoby, po tomto partu se kouknu na to ovládání a tak dále a uvidíme, co zjistím, protože mě to docela zaráží, jakože ty zbraně, protože já tam mám teď, navíc se tam mám, že takový to bílý tam dole, jestli vidíte, oh fuck, teď jsem udal jakoby zbraň, protože já jsem ho na to natlačil, tak to je špatné, to je velice špatné. Já fakt doufám, že mě dobře slyšíte. Já jsem první, ty to jenom udržet, kámo, ale já to neudržím, protože nevím, jak se používají zbraň, takže nitro. Dobrý, to je fakt pomohlo. Ne, to jsem měl vzít, kámo. Nech mě bejt, nepředjíždej mě ani nech mě bejt. Tak dobré, trošku do breaku jsme se dostali, ale to je v pohodě. Nech mi to první místa, nech mi ho. Hele, ne, to jsem měl destroynout. Nebo zničit teda. Nebudu používat čecho-angličtinu. Ne, to je moje nitro. Tak to bylo mi docela k ničemu to moje nitro. Kam jsem poslední? To je fakt. Ale ne, já budu teďka první. Bože můj. No tak když tak si ten závod zopakne, pokud dopadnu na nějaké špatné místě. Což doufám, že ne. Ale jak to koukám, tak to možná tak bude. No. Zatím máme ještě jedno kolo na vylepšení, jo. Ale přeci jen je to... Jedno kovo na vylepšení, tyjo, to snad nic nezvládne, teda. Si myslím teda já. Tak, pojď. Ne. Tak jo. Tohle. V pohodě. Tady to, vem to oklikou. Vem to klidně oklikou, to je úplně jedno teď už. Kde jsou oni? Oni jsou celkem za náma? No tak to nějak tak zvládnu, si myslím. No i když. A zaťukám, že se mi zatím daří docela. Hala. Co to je? Dobrý, to je nějaká zbraň. Dá se říct. Takže tam je celkem k ničemu, protože já fakt nevím, jak se používá, ale to mačka. XAS, jako to mačkám celou dobu, kámo, víš co. Takže fakt nevím. Ale mi to není teda moje. Mňau. Tak to by fakt pomohlo. Měl taky nitro nebo docela. No ty krásy, tak tohle bude hodně těsné. To bude hodně těsné toto. Tak dobrý, tak jsem třetí. Tak druhý, no. Zase druhý, dáááá. Oh, fuck. Já fakt, ty chci ty mini. Ale dostal jsem
2225? To je dobré. To si myslím, že... Nebo 2325, pardon. 325. To je dobré, si myslím. Dobrý, já jsem 15. z tohohle. Takže, Tires Upgrade, Brakes Upgrade, Car. No, takže. Car Shop. Jo, to mám teď, ne? To nemám teď. To si koupím, to. A dám garáž. Tohle auto chci... Dá se prodat? Co se to nedá prodat? Jo, sell. Jo, to je to. Jo, chci ho prodat? Tak. Dobré. Ty dáme upgrades. Zatím se v tom tak neznám, ale to nevadí, si myslím. Doufám teda. Já na to nemám. Jo, mám, já už to mám zakoupené. Jo, co? Libově. Tak, engine. To si tam dáme. Vrta. Kolik mám? Jasně. Počkej. Brakes. Stojí docela obstojně. Tires. To, na to nemám. To taky nemám. Dobrý, tak už si asi pro nic nekoupíme, kámo. Ivar. Jo, aha. Dobrý. Stavice! Kašlu na to. Jedeme na další závod. A dáme asi. Dáme... Co to je knockout? Dirtek under... No, to mě nezajímá. Mě zajímá, co to je to knockout. No, tak já to zkusím. To je asi jakože vyřazování, že? No, tak uvidíme. To je ta trasa, kterou jsme jeli poprvé. Venku je docela fakt hnusně, kámo, je tam docela slivák. Tak jo. Se bojím, že nestihnu natočit druhý díl, tyjo. To se upřímně docela obávám, protože to chci natočit. Jel, mám zbraně, libově. Střílej. Jo, počkat, ještě asi za tou čáru. Tak. Střílej nebo ne? Nestřílej, jak to, že nestřílej? No tak si myslím, fakt musím pohrát, ale... Že mě tam nestřílí, kámo! Aha! Dík! Hele, tak počkat, tak... Firezone? Jo, takhle, kámo! No tak to je něco, tak to je fakt ale luxus. Oh man, to je fakt luxus. Tak to je luxusní hra. Ta hra u mě hodně stoupla teď. Tímto. Teďko. Uáááá! Dobré. Jedeme. Nech mě bejt. Ne, ať to ani neskoušej, kámo. To ani neskoušej, víš co. Ne, nech mě bejt. Amen. Tak, teď po mně půjdou. Dobré. Nechte mě na pokoji. Tak počkáte, co je toto? Štít! O, mám štít, mám štít. To je časově omezený, nebo dokud mě nezničí? No, dokud mi ho nezničí, takhle spíš nečtí. Oh, hele, já docela jsem zničil teď. Ne, to nestih opravu. Ale nitro. To si vám bylo. Hele, a... Ne, já nemám naboje. Fuck, teď jsem měl takovou šanci, kámo. No, mi to fakt nejde. Hele, ale dobře jsem na tom docela se životama, jako ostatní mají tolik, tak málo, tyjo. A já jsem na tom docela dobře. A teď jsem na tom nejvíc. Ne, skoro. Jo, jsem na to neví. Dobré, já. Tak, pojď sem, kámo, já tě zničím. Já tě celýho úplně tě rozsekám. To říkám. Haha. Pam. Tady se vyřádím, jak... Nevím co. Ale vyřádím se.
to je dobré. To je možná... Ale dva už chcípli. Kámo, ta hra mě fakt baví. Ne! To bylo místo štítu? Jo, tak to jsem asi neměl brát. A vezmu si toto. Tak, vezmu si penízky, tak. Vezmu si štít. Vezmu si náboje. A jedem! Vybově. Jo, ten štít je časově omezený. Jo, takhle. Ale a já mám 100% tu ale. Takže jsem mám 100% jak se to ne, tohle. Tento noc. No však víte, co myslím určitě. Že, jakože... Zničitelnost, když to tak řeknu. Že jsem prostě nezničený. I když to vozidlo na to nevypadá, ale je to tak. Co to je? To byla jakože velká strana nápojů, nebo jak? Je kráso, ale... Kde jsou? To mě něco zajímalo. Tak, jdeme nitro. Tak. Náboje pro jistotu. Tak. A jeden. Libově. Tak. No ale jako kde jsou? Já chci za... Já chci střílet. Já na ně nechci čekat, ale... To bylo by mě někoho zmasakovalo. Chci někoho napadnout ze zádu, jenže nejhorší je, že tady se to asi nedá jakože vůbec... Že dohodím posledního. A to z toho auto, to je fakt rychlý docela. Říct, že je dobrá. Že jsem udělal dobrou investici. Teda dle mého názoru. Wow! Teď tam byli kámo. A já jsem je prošvih. Dobré. Já jsem předjel předposledního a posledního kámo. Vidíte to? Health 100. 100% prostě kámo mám. To je úplně luxus. Počkej, ale ne, nechte mě na pokoji. Nechte mě na pokoji. Kámo, to jsem pěkně zakřik. Tak, pojď sem. Tak, doufám, že mě teď předežeme. Jeď. Já tě nechám jet. Ne, to hezdy. Jeď. To bylo poprvé, co jsem v tomto letplay použil závod. Co tam jmenu? Použil brzdu. Použil závod? Jak mě to mohlo napadnout? Hele, teď je úplně nejvíc dám pryč. Padni, to je moje trasa, můj závod. Tento závod ovládám já. Ne, oni po mně taky jdou, ale docela hustě. Okay, tak... Aha, já jedu poslední tu, poslední, jak se to jmenuje, ten trant. Jau! Poslední ča... to, kolo. Poslední kolo teď jedu. Já vidím, že tady někde opravo. Co to bylo? Has double the firepower. No tak to se, užiju. Libově, já ho zničil. Nezničil, ještě ne. A nemám tomu daleko, si myslím. Ne. Pojď. Ne, tak jsem udělal špatně. To jsem udělal špatně. Tak, dobře, pojď. Tak, 100%. To někdo nasazil hezky mini, koukám. Já si to teď nitru. Tak. A první, kámo, kills 0, skoro 2, ale dostal jsem bonus 6440, nebo cenu teda, jakože ocenění, nebo prostě prachy, no. Co musím říct, že to auto je docela takové, ve zvláštním stavu, ale mě to psalo, že mám poškození 100%, takhle, spíš 0% v tomto ohledu. A furt ta marihuana, ty. Ta marihuana mě štve. 10 kilů, ty kámo, to se moc nedaří. No, jeden track, ale výpad. No tak to se kouk. Jo. Tak, customize, to nechci.
Nej, sticker, jo, sticker, tohle. No, toto nepotřebuju. Rim. Jasný, to jsou disky, ale to by tam musel nejdřív se otočit. Aby se viděl, jak je to svá tady, tak. Jasně. Aha, ono už se to mění. Takže takovýhle jsou tyhle, tenhle. Kolik se jí? Moc hezká. Tak. Tak to. Tak, a teď se kouknu. Ne, to jsem nechtěl. Protože to moje skoro je fakt bez mění. Tohle to jsem si kupoval, nebo jak? Nekupoval. To jsem si taky nekupoval. No, teď jsem utratil všechno kámo a nemůžu si nic koupit už se. Ale kola ještě, to si taky koupím, jo? Tak. Náboje, to si taky koupím. Of course. Takže to už jsem si koupil. No, a to je asi všechno. Repair nepotřebuji. What the fuck? Počkat, a teď, jak se dostanu do tý... Select profil. Počkat! Hej, teď jsem zmatan. OK, a teď chci... Jo, jasný, v pohodě. Tak, teď je tam pořádný slivák, kámo. Teď to možná slyšíte, ale spíš asi ne. Tak, já už bych to pro tento díl ukončil a doufám, že se vám tento první part líbil. Pokud ono to, tak nezmete ohrnit lajčínkem. A já se kouknu, protože ono to auto vypadá takhle jako takový... Sense flight. Moc hezká. Já se dám červený, kámo, to bude něco. To bude libový. Tak, nickname, jasný, to už tam mám. Carpaint. Jo. Ohoho, co kdybychom měli takhle zelený autíko? Ty, I make it. Ale zelený autíko s tím... To bych tam dal spíš takhle třeba žluté, ale trošičku dost, taková vyblitá, žlutá to dost spíš. Takhle, to je dobré. A sticker dáme na mě. Tento. To je něco. Asi jako barvou, ale. To spíš. Modrou. Tak tohle je luxusní auto nejvíc. OK, takže já se s vámi rozloučím pro tento díl. Doufám, že se vám líbil, pokud to nezmete, ohnete lajkem a pojďte informovaně o dalších dílech. A cokoliv v dalších videích, tak dejte odběr nebo subscribe a já se nás budu těšit u dalšího videjka z této hry, protože mě opravdu hodně zaujala. A hned jdu natočit další part. Takže už se s vámi opravdu loučím a budu se nás těšit u dalších videí. A líhas!